Servus a vítejte. Čas jsou peníze, takže jdeme rovnou na to. Samozřejmě, bez úvodu. Tak, tady jsem, ty vole, myslím, že jsem zapomněl, nebo možná, že jsem se na něj sral, protože mi tady nabízel nějaký moment. I can look the way to coming here if you spill. Ah, hovno, vole. Co mi určitě nevyplatí, ty vole, na to seru. Já si myslím, že v minule jsem nekouknul úplně na všechno. Tak. 32%. Máme teda 150 tisíc. Takže pokud by tam bylo 10%, byl bych šťastný. Ale oni tam budou 3. Do prdele. Takže za 3, hele, bůra za 1, takže 15. Dáme, dejme tomu 15, vole, za ty 3. Kolik máme? 20, 32, hele. Jdeme na 35, jdeme na 35, ale nejdu víc než 15 tisíc. Ty vole, ona má 34. A vezme to za... Jděte do hajzlu, vole. Jděte do hajzlu, vole. Mně je to fuk, vole. Mně je to úplně jedno. Hočka, 32, 43, cože? On má... Jo, dobrý, já jsem blblej. 43 jsem říkal, že jo? Takže 49, 62%. 62% nedozdáno. No, 6%. Daisy, Blanche, měla by se snažit, abys nebyla vyfouknuta. Nebo abys nebyla odstrčena. Počkat, tady jdeme, vole. Abys nebyla... Ale vypadni! Vypadni! Vypadni, vole. 10 000, jo? 10 000, vole, se tam zase bude hovno, vole, tak se naseru. No, nevadí, jebat, jdeme na to, tak. Přestaň si mnout ruce a pojď. Šup, jeden, hele, dáme tam 3, protože čekám teda tady pořádnou dardu, 70, jde to dolů, takže úplně na hovno. Tak, takhle a... Takhle. A dáme to takhle. A takhle. Dobrý. Tak, dáme tady koníka. A druhýho. To je v prdeli. Dobrý. Teče to. Paráda. Tak, všechny tečou. Super. Tak, já si myslím, že... Tyva, tohle není úplně dobrý, kurva. Tohle není úplně dobrý. Já si myslím, že to bude muset prodat, tyva, za těch 70 centíků v tuhle chvíli. OK, jdem prodávat. Ale 75, ono to nebude zase tak špatný, jo? Ono to nebude zase tak špatný. Pojď, ty vole, prodávej, kurva. Tak, pojď, dělej. Dobrý. Já si myslím, že jsme to teď zvládli. Nějakým způsobem přestáli jsme to. To je důležitý. Já to vezmu teda takhle. Ale dáme tam prostě 6 koníků. Dáme jich tam 7. Dáme jich tam 8. Tak. 8 koníků. Myslím si, že bude v pohodě. Tak, trošku. Tak, tady si rozprodávejte. Šup. A dáme ještě třetího. Šup. Hledej, vole. Tak, tady jo. A tady. Ty vole, tohle mi úplně nechce, ty vole, hele, tady to dáme sem třeba. Tady to dáme sem, hle. Tak, a tady... Ale jo, dáme tam třetí, vole. Ale tak, abych... Jsem stejně už asi dobrdal, ne jedno, vole, já to jebu. Tak, já se posedu, já jsem idiot. Nevadí. Počkat, proč, jo, dobrý, ty vole, zatím dobrá cena. Proč jsem koupil teďko toho koně, vole, protože jsem kokot. Nevadí. Tak, ty vole... OK, hele, skrz kamery. Skrz šutráky. Já to budu muset... Hele, já to dám
takhle, takhle a takhle, jo. Ty vole, to si děláš, no to je jedno. Tak, já to dám takhle a zkusíme ještě tady dovrtat. Tak, takhle. Tak, ono se to nějakým způsobem... Ty vole, jdi do hajzlu. Už to mám, kurva, ne. Tak, dobrý, já si myslím, že paráda. Tady to zlepšíme. Tady si myslím, že není potřeba. A jdeme teda hledat další. Samozřejmě zkusíme pár krtečků ještě. Takže jeden, druhý, třetí a čtvrtý. Uvidíme. Tyjo, tohle jsou hodně pěkný ceny. Co to? Já jsem ho... Počkat. Tak ho asi našel. No tak to je nářez, ty vole. No tak tady ale pojď, ty vole. Tady ale pojď, kurva. Tohle je hodně pěkný, tohle je hodně pěkný. Takhle. Takhle. Ty kráso. Ty kráso, hej, já potřebuji. Jo, mám? Do prčic, tak tady ještě třeba. A kurva, vole. Moment, tady to zlepší. Do prčic, proč to prodáváte, vy kreténi? Tak. Ale dáme to semhle. Tak. Tady ten, co tady dělá, vole, blázen? Nebo co tady našel, ty vole, pošuk? Tady, ty vole, tohle je hodně pěkná kapsa, tohle je hodně pěkná kapsa, si myslím. Tak, moment. Moment. Ty vole, co tady našel pošuku, vole? To bude určitě tady někde, ty vole. No, ty vole, já se z toho poseru, vole. No, nevadí, nevadí. Tak, tady další, ty vole, dobrý. Tady další jsem objevil, paráda. Tady si myslím, že taky ne, ještě. Ale tohle musíme zlepšit, tohle musíme zlepšit, tohle musíme zlepšit, tohle musíme zlepšit. Tady to musíme, ty vole, namrdat, ty vole. Tady si myslím, že to dáme takhle. Tohle si myslím, že můžu zavřít. Tak. Počkat. Ale zkusíme něco, co jsem zatím... Duper fix! Kurva. Vyť už to bereš, ne, ty kret... Hej, ty seš magor, normálně magor, vole. Aha. Ty, proč to neberete tady, vole, kreténi? Počkat, tady je něco? Moment, tady to musím, ty vole, nějak... Tady kapsičku. Takže, takhle... Takhle... Takhle a takhle... A... Takhle, takhle a takhle bych to dal. Vydrž, doprčit tady to zavřít. Tak, zkusíme takhle. A dolar, ty vole, dolar 10, vole, kurva. Tak, máme tohle. Ty vole, nevím, jako kdo tady, nebo proč, co tady si našel, ty blázne, bláznivej, vole. Já nevím, kde jsi to mohl najít, ty blázne. Ty ve, tady to bude potřebovat, ty vole, pořádně, ale... Tak, takhle. Ty ve, tady toho je jak nasráno, ty vole. Tak, takhle. Co se tady děje, vole? 23, v pohodě. Kolik jich mám? Ale dáme tam 15. Tak, tady. Ty vole, do prdele, já nevím, co našel tenhle pošuk, ty vole. Já už nevím, co mohl najít, ty vole.
To je divný. Jo, tady tohle budu potřebovat hodně. Tady to budu potřebovat hodně vylepšit. Tady to neroste, kurva! Tyhle, to je vohovně, vole, tohleto. To je úplně vohovně. Tak. To, ty tady to neroste, vole, vůbec, vole, nebo jsem špatně pochopil, já nevím, ty vole. Najednou tady to dáme vejš a ještě jednou vejš potom. A co tady má ten pošuk, ty vole, do prdele, vole, mamrt. Já už nevím, vole, co jsi tam objevil, ty kreténe. Jdi do prdele, vole, no jdi do prdele, ty vole, já nevím, vole. Tady, vole, ty seš magor, vole, do prdele. Ale nevadí, dáme tam pár krtků, vole, zkusíme, tady by mohlo něco být ještě, ty vole. Co je to tady, ty vole? Co je to tady, ty vole? Další kapsička, vole. Ale víš co, mrdám na to. Dáme to takhle, jo, počkej, takhle, jo, jasný, jasný, takhle, jebat. Tak, zkusíme... Já to prodávám, ty vole. Já to nechci prodávat, kurva, do prdele, vole. Tak. Teď konc. Ty vole, já tohle zase... No, to je jedno, jebat, vole. Tak, máme tohleto. Počkat, tady na třetí dáme. Tady si myslím, že to je asi jedno. I když takhle to šoupneme, tady dáme, tady dáme. A... Tady dáme, tak. Tohle teda máme nějakým způsobem. Ty vole, jak to tady je, kurva? 35 tisíc. Proč jsem tam do... No ty pičo! Tak, zkusíme takhle. A jdeme šup, šup. Šup. A jdem. Tyhle, tohle to prostě chci vytěžit úplně celý, vole. Tohle prostě chci vytěžit úplně... Doprčit, pojďte prodávat, ty vole. Tady zkusíme krtka, jestli třeba tady nenajde něco. Tady zkusíme ještě krtka dát, OK, tak. Tak, pojďme. Tady máme něco, co pak to je, co pak to tady máme? Co pak to tady máme? Typy! A tamhle je taky něco, vole. Tak to je pěkně v prdeli, ty vole. Tohle je co ale? To bude asi jenom ten, ne? To bude plyn. Ačka, to zkusíme takhle. To zkusíme takhle. Ale zkusíme to. Tak, cajku. Takhle, trošku tam nasytíme. A tady to pak zkusíme. Hele, tady to zkusíme, počkat, tady, hele, tohle to bude plán, který by zasloužil Nobelovku. Tak, tady teda máme hotovo. Takže, já to dám. Já už to nepotřebuji tady. Takže, tohle to zavřem. A jo, to je ono, to je přesně ono. To je přesně to, co potřebuji. Tohle otevřu, hele, mrdám na to. A jdeme. Jdeme prodávat, jdeme prodávat. Pojďte. Tyhle, to ten boost jako moc nefunguje, ty vole. Počkat, já to pouštím tady, vole, asi kokot. Já jsem blbec, vole! Ty kráso. No, nevadí, ale dolar 15 je dobrý, tak. Se podíváme ještě tady, ne, tohle to prostě chci vybrat, vole. Tyhle, tohle to nepůjde, kurva. Já to nevyberu, vole. Musím ještě takhle trošku zrychlit. Tak, pojď. No, zkusíme takhle. Ale nevím, jestli to pomůže, vole, možná, že jo, vole. Tak, zrychlit. Zrychlit, to je fuk. Tak, dolar 15, dolar 16, ty vole, proč to jde tady, vole? Tak, já si myslím, že dobrý, hele, teď už asi nemá smysl. No, možná jsem to tady posral s tím plynem trošku, protože jsem to nezavřel tady, což jsem měl, ale
Jinak si myslím, že dobrý. Máme tady Vánoce, tak všechno nejlepší, hodně dárků a tak dále a tak dále. Pokud jste zlobili, Ježíš k vám nic nenese, takže pozor na to. A šťastný nový rok právě teď. Ona byla ještě tady. Já se poseru, vole. Já se poseru. 60 tisíc, ale hodně pěkný. Tyve, ta útrata, tyve, 25 tisíc, tyve, to bude za trubky, to bude za trubky všechno jenom. Tady to, jako zase. Dejme tomu tři vrcholy, pěkný, spiličnic, money, pěkný. Zisk, ty vole, nad 80. Nad 80 tisíc výdělek, ty vole. Jenže já jsem utratil, ty vole, 25. To, kurva, není dobrý. Jako ta cena prostě, ty vole, neskutečná. Tady ani nikde není vidět, ty vole, ten můj boost, vole. Ty modrý, takže to úplně jedno, ale tohle jako neskutečný. Jako ty ceny byly hodně dobrý. Jako dolar 10 perfektní, ty vole. Nějakých 45 tisíc barelů. No, vole, spending, jako trubky, ty vole, jsem za trubky utratil, tady osmičku, tady skoro čtyřku, ty vole, tady ty vole, počkat, takže 8, další 12, 13 a další dvojku, kolik jsem říkal, 15 tisíc, ty vole, 15 tisíc jenom za trubky, ty vole, když se na to pak podívám, ty pičo, to je hrozný, vole, teď samá trubka, ty vole. A k tomu plynu, ty vole, mi bylo stejně úplně hovnu. A stejně jsem tady něco nechal, do prdele, vole. Ale jako, myslím si, že hodně pěkný. A já si myslím, že tohle byl nářez. 60 tisíc. Paráda. Tak, máme teda hotovo. Kouknem se, jak to šlo. 76. Tak to je hodně pěkný. Moment. Já jsem si uvědomil, jak se jmenuje ten čurák, vole. Olí, nebo tak nějak, vole. Že ho zabiju, vole. Já ho normálně zabiju, ty vole. On mi ten kokot nejdřív ukáže 59, vole. Z celý mapy mi ukáže 59, vole. Potom, když mu na druhý drahoukám, vole, tak mi ukáže 62, vole. Ale nakonec se ukáže, že tady je oblast s číslem 76, kurva. Děláš si ze mě prdel. Já nevím, co na to říct, vole. Je to kokot. Je to fakt kokot, vole. Drahokam. Diamant jsem mu dal úplně zbytečně. I ten druhý, vole. Do hajzlu. No nic, v každém případě já si myslím, že můžeme tuhle epizodu ukončit a já si myslím, že rovnou dám další, protože mě to neskutečně baví. Takže doufám, že to baví i vás a že se mnou jdete za cílem být starostou. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.